Posso saperlo? O tom, co se nepovedlo, toho je trošičku víc. Já jsem nezastavila, jsem měla furt. Ale... Já už vidím, co se nepovedlo. Halo. Jsem se asi trošku tady zasekla. Ty tam... Proč tam znásilňuješ ten kamion? Tím... Tím... Těma svodidly. Cože s tím neumím. Ale jak se nám někdo jako trefí na poprvý. To mě celkem fascinuje, že mi skáče ovladač, protože jak mám furt připojený, tak vždycky v RTS-kách vidí skáče jak stekly. Jsem se jako mohla podívat, s čím vůbec jedu, že? Au. Au. Musím být tady pohledu, ale už. Jasně, já nemůžu mít nějakou malinkatou grafiku. Au. Já si musím vzít to největší, co to mám. Proč ne? Yeah. Tak. Kuši, já nemusím velké kusy. Yeah. Co mi zase koukne na tu navigaci? Ach, lalalala, kuši. Kuši, co blbneš. Au. Kušino, jak ty můžeš mi řidič, jak to nechápu. Jo. A ne, takhle řídí ženská, co udělala testy na plný počet bodů, jo, jen tam mimochodem. A když jsi zkoušela testy na nákladňáky s přívěsem, tak to udělala taky na plný počet bodů, to bylo docela vtipný. Kometa. Cože? Jaká kometa? Junit. Bo. Prs. Nazdar, Ami. Hele, podej počet bodů, ne? Podej počet mrtvých. A jednu bouli od instruktorky. Vážně, jak se nastavuje? Já jsem z toho testka si hrozně zmatená. F1 je tohle, F2, ej, F3, počkej, kam jedeš? Ty vole, já jsem řidič. Hele, auto. Hele, už jim co dělat, když uvidím, že sedíš v autě. Když potkáte kuši na cestě, tak skočte do příkopu. Tak se koukně do pravého zrcátka. Ale může se stát, že kuši za váma do příkopu vjede a pozdraví vás. Oh, i to je varianta. No podívej se na stream a podívej se do toho zrcátka. Teď bohužel nemůžu. Ty vole. Boha moho. Halo, jak vám to vytočí, bože? O, oh, ťuk ti to a jedem. M. Ty krása, že musí furt zatáčet, to je hrozný. Ještě musí z 50 jenom.
Jenom skoro, ježišmarja. Tohle je zelená. To se povedlo, ale... Přijedete asi pod Grotrans, tak vlastně klapne. Ale si budeme spíkat. Nemusíš přitáhat, víš? No, jasný. Kurník, jeď. Nech, jeď a ty květináče tam nech. Jeď a květináče tam nech. on se mi zaseklo kolmo ten betonový květináč s keřem. O bože, to bude také než. Life is strange. Yeah. Tohle můžu udělat fakt jenom já. Co jsi udělala? Řekněme, že jsem zaparkovala tady na bráně. Na bráně. Víš, že se parkuje před bránou? Já myslím, že se parkuješ, když tou bránu projedeš, ale... A jenže já to píchla fakt do ní. Počkej. Kde tlačítko? Haló? To se někde přejelo nebo co? Ty vole! Co tu tam dřepilo jako? Ale já mám trošku problém jako. To bylo asi trošičku někde jinde, co? Ty vole, ty lidi. To se mi trošku nelíbí. No kde mám parkovat? Jít sem tam. Co to přicouvnout, ale jako... Z toho jsem docela vyjela. Fjum, jdem skákat. Musíte mi křičet, že má zatočit. Já jsem nějak v pytlu vždycky. Ty vole, takhle to dá napicnout. Po
Poškození 3% a 7%. To by šlo, ne? Kdo ví? Ale tak jako, co to je za logiku? Tam je taková pidi značka. Vypne mi to motor. A ještě v ní odskočím, ty na kilometr. Tady je fakt něco špatně s tím simulátorem. Tak už 7% a 7%. Wait, kudy, tudy? OK. To jde z nudy. Když se s tím kamionem blbě nevejdu. No, už to trhnu. Už jdu po ramvi. Teda, co to je? Po zábradlí. No, runway a zábradlí, to je to štěný. Tak určitě. Tak já to jdu na klávesnici. Co nevadí? Tak sleduje. Já, ne. Ehem. Ach jo. Já jdu z toho brečet. Já se podívám na... Tak tady hajzle, kreténe. Tyhle, tak brzdi včas. Počkej, dej zatáčko. Ne? Ty máš ale rozmanitý slovní. A to bolelo. Jako slovník typu doleva, doprava, levé svodidla, pravé svodidla. Značka skála. Bacha plot. Dobrý. Bacha druhá. Tam máš ceduly, už se připrav, můžeš jít likvidovat. Ta je velká. Stop. Stop, levila zase plot místo toho. No, tam je třeba vlevo. Už jsem tady. Tak, takže kam to bude? Ať se pobavíme. Ty vole. Jako, hodláš parkovat? Jo. No ty vole. Všichni na to, jak jim tady nejsat souvat. Ať se pobavu, to já spíš přemýšlím, kam mám souvat. Alo, jedem. Ta to máš vyznačený, ne? Jeď rovně. No já právě nejsem rovně, nebo někam nahoru. Nahoru ať je sranda, a jo, tak tam ne. Tam hrab, jak kdyby to jelám pohřeb. Jo. Tak ještě kousek a pak můžeš couvat. Už couvá, hele, jak to zmrví. Ani moc ne, jo malinko. Už narazila, už se nehne. Hnu. Se omodla, aby to bylo tady někde. Tady je to něco blbě. Ale mi neříkej, že to bylo fakt nahoru někam. Ne, on to fakt bylo nahoru. Co si dělá, prču? Hele, nový objekt na sraži, tak to jí kam. Já se nehnu. Už zaseklá, jo? Jo. Jako, myslíš, že tato jitojka je taky zaseklá, jo? Chceš si otevřít ty bramburky? Jo, to mám vycouvat teďko, no. To potěž prdel. Potěž prdel. Nechceš se nám přidřídit, jo? Zase říkala potěž prdel. Tak to je to nejsprostější, co si kdy dneska řekl.
A to ještě k tomu prdel nepovažuji za sprostý slovo. Ty fajn. Hej, proč to neodřídíš se no ty vole, tak tohle je úplně krásný pohled, proč to neodřídíš takhle celý? To se takhle nebaví. Jak si couvni, ne takhle, musíš to srovnat na tom ruce couvni. Tak, teď co, to už stůj. Na ní musíš jako na blondýnu. Už si koledoval o The Technica. Já myslím, že je to adminka, takže nemá co dělat. Ne? Já nevím, kdo tady sehnal techniku. Hele, vidíte ten spot? Tam musím. On to je fakt nahoře. Haha. Ty co děláš? Jak tam projedeš? Jo. Hej, víš, že to šlo obět tu dima? Ta cesta, já to vidím, no. Ty magor. To je magor, ta holka. No to bylo tak, jsem se původně hrabala, ne? Tak tam je. Ale já se snažila, když musím vycouvat. Jo, s tím se prodá na půl hodiny a nepůjde jenom vycouvat. To ty si děláš horší sama, hej, chápeš to? Ne, takhle tak. Ne. Teď jeď trošku doleva, potom doprava a na co mi nahoru. Neboj se, že jsi obrácet, ale to bude taky nestojat. Vážně, mi tam chybí kousek. Co ty to děláš? Tam totiž nemůžeš, ono totiž... No. Ty vole. Ty sama nevíš. Ty myslíš jako... Ježišmarja. Co píš to otočím úplně celý? To se klapne, co? Kdyby to viděl někdo, kdo umí jezdit s kamionem. Jo, brácho, už by tady křičel. Ještě teoreticky, když zatočíš to doprava, tak by to ta fyzika hry mohla vzít tak a neodpojit tě. Kolik máš poškozené auto, já to chci vidět. Celkem dost. Za kolik výbuchů? Ne, to až tolik zase ne. Tam nejsou Michael Bay výbuchy? Ne. Tak jenom vyhoří, no. Oh, to by skálo. No a teď rovně. Tak. Nazdar kozlíku. Ajajaj, kozlík. Nemáte zač. Aha, hele, jako trošku helpa, klucí. Já Duši. Jsem se tu kázal, tak blbě zaseknout. Já bych ti poradil Alt F4. Ne. Tak to se přidám. Ajajaj, Lord Pár. Páreček přišel. Já vidím ho. A není. Já bych mu sehnal někoho, kdo se jmenuje Lord Voyeldort, ale už se přejmenoval takovým způsobem, že už ho prostě nenajdu. Jo, já už jsem flow. Dobrý řidič, kterou jsme taky zjistili dneska. Tam je skála. A mě zajímá, co ty zkoušíš jako. Já to chci vycouvat. Nechal, prostě. Ale proč vycouvat, ty super magor, však to nedáš. Já nechápu proč. No to nikdo, to hele, nikdo to asi nikdo. Neví. Běď tím středem, proboha. No přesně. Jej do... Doprava, doprava. To bolí normálně. Už doprava, není doleva. Tak to zkusíme jinak, tak doleva a nahoru. Počkej doleva. Já to zkouším naopak. Jo takhle. Přespokojený. No. S Kubíkem. Tak, tady se někdy otoč. Tak, jeď. Teď to jde oběd. Komplet celý oběd. No, já jsem to tady neviděla předtím. Je. Halo, já jsem si vypla motor. Tak čem motor, že jo? Jak Flintstone, nohy ven. To radši dojdu. A těch několik tun prostě. Já se tak
ti nepotřebuješ, ty rovnou prodej. Mám trošku problém. Ne, nesekla ses, prostě jeď. Ten motor to přetlačí. Jonko Fingusem. Nemůžeš tam ani zpátky. Kuši? Aha. Už, ale... No, ne, tak malinko doleva a pak rovno. Ale ono to nejde do kopce, jako. No jasně. Zastaví ti to o ten plot, tak do něj hraje znova. To ti pomůže. Tak. Doleva. Nacel si, aby jí to rovně, chápu. Už. Pojď, pojď. Unite, doleva, to není točí. To je skála, že? Ne, už jsem na konci. Ale už. Ale to nevytočí. Jeď rovně normálně, jeď rovně, já jsem. Tak, teď potřebuji ten oběc konečně. Hej, to hřve, tyjo, to auto, to je hrozný. No tak se to se překáží teď. Jo. Tvůj řidič, kej skvěl, ty. Jo, to je kouzelný, to víme všichni už. To je někdo volant, ale ten na PS jedničku nejlépe. Co? Jo, kozlíko, jsme na TSku. Proč to nejde? Vy spíš řekněte, kurdík. Jo, výborný, ještě blikátko si dáme. Jo, řádně zbůlej to stáhl obratí uhlí. Je hromada uhlí. To je úplně jedno. Je to betonárka. Proč něco uváš? Vycouvej to. Já to chci v oběd. Tak to vycouvej a pak to. Ale už. Musíš couvat víc. Vole. Ne, já to mi tomu, že to už dá. Víš. Ne. Tak asi na začátku zatleskáme jí. No co povod? Tohle nemusíš vážně. Ty to musíš obec druhý stan, jo? No tak si u něj kolečko, víš z toho areálu. A víš, jdeš zase. Ne. To bude nejlepší. Tyhle, ty jsi vejr. Ale to uložený, když tak. Počkej, kdyby si jela hore. Nedá se vyjet, potom se do toho areálu, toho se otočit a najít tam. Když to jde opět z druhé strany, že jo, dejte do kola. Nebo tak, ne? Ajajaj. Kdyby tak narazí do toho plotu, já přijdu. Tady ten plot nejde zničit, to je její parketa. Ne, ale máš je naježdí strašně blízko. Třeba blízko, ale... Že prvý 15 minut se bude otáčet, ne, on se nebude otáčet, on to radši obědět. Otáčet, co děláš? Já nevím. Počkej. Já nevím. Potřebuji jiný pohled, to je úplně náhodou ten. Jo, jistě. Může za to špatný pohled. To zkusím taky někdy ve testu třeba u matiky. To ti projde v geometrii. Vysvětlete mi, jak se tady takhle dokáže člověk seknout. Já nevím, Kuši, zkus to ty vysvětlit. To je tvoje práce, Kuši, fakt. To nikdo jiný nedokáže. Bum. Aj ne. Tak jsem to obráceně. Co s tím provedem? My? My? Řekneme, že na tebe kašlem, protože neumíš jezdit a vypneme stream a odpojíme se z TSka. Hele, fakt jako, máte někdo nějaký nápad? Jo, už jsem ti ho řekl. Ty vole. Chceš se zopakovat? Že to mám celý oběc. Ano, oběď, věď a najď tam znova a najď jeď v opačném směru. Prosíme. Jo,
Jo, přesně tak, jenom mistři to umí. Ty vole. Mistr s tvrdým i ty. Jo, to je Hans. Hele, skála. Já jsem ji neviděl. Co pa skála? To byl plot. Se tam vzala. Tam nás spavnovala. To nerozvědím. To je jedna. Teď tu Bčko mačkám. Pusí. Mago. No za tebou nic není. Je, tady ten kripl oranžový mě chce pustit. Oranžový kripl? Myslíš ten písek na zemi? No. Mm-hmm. Ty drží za kola, viď? Mhm. Aha, ty jistě. Tak. Tak tam máš dost místa. Ne, mě to fakt nechtěl pustit. Točíš to moc. Bože. Hele, já ti to koupím a chci tě vidět, jo? No a pojď. Teďka já ti to ukážu, myslím, až brečet. Tak? Co to zase tady bylo? Na tu závoru je. Tak a všech sedm lidí, co na to kouká se mnou, jsou mi svědkové, že mi to koupí, haha. Jo, až to bude veselý, až to bude veselý. Pojď tu blbou závoru, kaši na to. Teda víc poškozá nebudeš. Ne, kuši, rovně to točíš. Co děláš? Dělaj si na to pole. Tam je pole nic. Jo, je tam pole. Já ti koupím nové kudličku, jak zaparkovat kamion. Jak to všichni mám tam. Ty bych ho měl jako takovým čeminem, hele. Viděli jste tu značku. Tak. To značka. Už to netoč. No a jenom. No další značka. Netoč to na druhou stranu, loč. Jdi romky dozadu. Já, ještě. Takže doprava, jo? No, teď je doprava. No, doufám, že se všichni pobavili. Já mám docela. A teď. Věď. Víc doleva, tak? A teď to... Doprava. No jasně, teď doprava. Kdyby si to resetoval ten point, a byl se to opačně. No, to by mi to dostalo. To by bylo moc lehký, jo. A moc lehký. Mě to nepustilo to. Já se zasekla zadkem zase. Ach jo. Já několika tu nový kamion a má problém s tou zahrovatou písku. Ale hrozný. Je to Volvo. Ale já to tlačím dopředu. Motor. Já to tlačím dopředu, co to dá, ty vole, tady ta písek vpravo mi prostě nepustí. Ty vole. Level design. Na tom. Jeď. Jezdíš. Protože má nějakou rychlou zakázku, nebo co to je. Jeď! Hlavně se tam krov těch žížela, tyjo. Jo, najep to do toho potom ti uhne. Ale slyšíte aspoň to auto, jak řve? Ne. Ne. No a to nemůžu mít zavřít, protože pak slyším dvoje hlasy. Ty vole. Ej, kašli na písek. Ale já držím. Dobře plačíš. Držím okážipku dopředu. Ale mám to jako šoupy, ale po milimetrech.
V jaký zemi seš, Německo? Švédsko, myslím. Švédsko, jo. Jo, ale na to, že je zamrzne jen tak motor a ta hromada písku je tak, tak zmrzla, tak si tam celkem dost málo sněhu. Počkej, já nechci zkusit si vycouvat. Hele, já to chci zkusit a mám toto. Ježíš, jaký dárek, to si něco rozbil? No je to ta přílučka, že? Aha. To držu jak steklej. Ale on to tam prostě nejede, já bych se posrala. Zkusil si víc padel těch, padel té stěny v levelu. A to zaseknu kvůli. No, jasně, jasně. Ne, ty bys si měla, ty bys si měla ruský, tak už tam si dám. No teda. No vidíš. No, teď znovu. Kožko zvím 22. To máš o to, o půl sekundy rychlejší na stream. Vidíš to? No. Teď to vytoč, na druhou. Já se nevejdu. Já jsem chtěla, abys to vytočil. Já bych jenom strčil prostě ten nákladák celý vzít a strčit ho aspoň trošku doleva. Hele, hele, jedu. Otoč kola víc a furt zatáčej. Možná no, to jede. Jde tam je ta hromada, můžeš... Ne, ne. Prosím vás, řekněte mi, že se nejedná do ty špatný zatáčky. Ještě, mhm. Teď jo. Vrchem. Vrchem nahoru, co děláš? Kuši. Pátky dozadu. Co děláš? Hej, nahoru. Jo, to už jsme taky. Kuši. No a teď jsi zasekla. Zasekla, jsi se zasekla, tak. A je to fejrý. No jistě. Kde to máš sejvnutý naposled? Já nevím už. Tak a půl hodinový otáček. To řekl, že se budu otáčet. Jo. Zavřete oči, jo? Těma koli. Těma koli. Kam jedeš? Selhal mi motor, jak mě tam pochodem. Za chvilku selžu já. Tohodla. Rezignuješ se všech. Ze všech těch míst na pařanu a půjdeš na třeba, půjdeš hledat na ten, na, jak se to jmenuje, na Survivor's Games místo. Takže doleva kuší. Jo, takže si to objedeme. Protože proč ne, protože můžeme. Protože jsme kuši, rovnej to pro boha. To si já neprve. Proč jedeš dozadu, ty magore? Ty já to si hromadej toho písku, ty. Přejmenuji si stream, oni mě hejtí. Ty boj, ten počítač mi dej radši bliká. To tak víš proč? Protože to je aktiv, to znamená, že tvůj disk funguje. Louti, tak vyjeď. A nebo víš co, probodní nádrž a hoď do ní srko a trhni. Já tady dokážu vycouvat. A se hlmi motor. Dokážu z toho prostě vyjet. Chce bombu. To odpálím. Uši. Kdyby si jela vrchem, jak jsme řvali, už bys tam byl. Hele, nepovídej. Hele. A víš co? Mrzí tě to, že tam nejsi. Jo. Jasné, aspoň je to sranda. Vidíš, sleď z té hromady toho písku.
Nesvádí to furt na písek. No, chcípavý motor. To je tvoje nemotornost. Víte co, já se jdu umít, jo? A jestli tu budeš furt jezdit, tak to vypni a běž spát. Co tak udělal? Obuváš se? Já se tady bavím. Neříkal jsi, že se rozpalej? Už ne. Já bych tě aspoň vyjet. Základní fyzika. Říká ti to něco? Říká, ale. Ale? Máš ty bíber? Mám. To ty nebude. Kurtíku. Můžeš se toho ujmout. Jo. Nemůže by to její počítač neutáhnout. Co mu, jo? Jo, on to utáhne. Já nevím, podle mě to bude tak nějaký. Zrovej to. Teď to doleva, trochu. Neříkej mi. Jo. Hlavně tam necouvej, děkuji. No už to nech, už to čenu. Je ta jednička, tady. Pěkně si to naboural. Detail. Nemáš tam ještě cedule? Jo, tam je lampové. Ta už je dole dávno. Není, furt svítí. Na čem stojím teď? No, a toč. A podel? Ano, a... Vysvětli mi, na čem stojím teď? Na čem teďko stojím? Jeď. Kam jedeš? Jeď rovně. Tak, kdo fakt někdo vysvětlete, na čem stojím? To bolí, jo. Bolí. Cíkl by motor. Takhle ti za chlubu chcípnej obecenstvu. Pro já je v dežaví, ale to se dojedem jako. Kuši, co děláš? Prosím. Mě to nejde, mě to nejde do kopce. Doleva. Tak a ne na, tak opatrně. Tak a rovně. Ty vole, nekecejte. Rovně. No fajn, a teď? Rovně, tou vrchní cestou, jestli zatočíš na tu dolní. OK. Když se na to ono... Pomoc. Ono mi to klouže dolů. Nekycej, to tam neexistuje. Mě to fakt klouže dolů. Já si prdel nedělám. Tak ještě jednou. Kam to točíš, Magore? Nejde o to, že ono se to... Prostě fakt se mi to tam jenom drží a couvá mi to, klouže mi to zpátky. Teď ti to napsalo, že máš v záběrku deference, ale to jsem ani neviděl, že tam píšeme je. Píšeme to celou dobu. Jenže je to mečko v... No, proto v práci to řeším. Moment, jako fakt mám celou dobu zataženou ručku? Ne, dobrý. Hej kluci, jestli jsme dojeli? Jo, všimli jsme si. Jedu do té vany. Teď už to fakt jako nejde, ani tam aj zpátky. Tepni si do té kabiny. Není tam něco jako je opravit auto a tak? Ne, zapal jsem se stěrače. Já jdu. Dejte mi tak 10 minut. Odečen diferenciál. Hmm.
Začali s váhou únavaně, aby si najít místo pro odpočinek. Co? Ne, no, cedule. Obecní prohlášení. Halo. Já jsem prý blbý řidič, jo? Jdeš odpověď? Ne, tak se koukej. Ale ještě nám. Víš, že on vyjížděl. To je taky nějakej půjčuť. Povídej. To je NPCčko. To je takový příběžný duši. Dík teda. No co čekáš, že řeknu? Ať tam zůstane, ať tam ten vůz zůstane. Já on trošku štrejchnu. A odjedu. Ne, ale ty se rozjede a nejedu do tebe znova, hele, hele. No děčnejch. Já to nechci slyšet. Jedna, druhá, třetí značka. Tři jsem vzala. Kde ta zatáčka? Tady. Aha. 89 stupňů Celsia je kde v kabině? Já bych řekla, že motoru. Jo, to... A proč to objíždím? Hej, tady už jsi byla. Mhm. Co děláš? Já to nechci objíždět. Au. No, vypadá to, že... Proč tam objíždět? A to chtěl si jenom dole. Mně je to jasný. Ne, ještě furt ne, šepetko. Ty vole. Kutíko, koukaj na to stream. Bohužel. To je OK, co tam dal? Hele, lampa. Ne, to má 4. Už zase stojím. Au, to bolelo. To bylo taky. Když už to rozjedu, tak se zase zasekne, to mi vysvětli. Ty vole, mě se zatmělo. Jeď! Jeď, už tam budeš. Nezavírej oči a jeď, ty vole. Ty vole, to křičí všechno. No, tak já už tady nevědu. A už mám všechno v prteli. Nedojedu. By the way, stiskla jsem jako to, že chci zaparkovat? Já mám takový dojem, že ne. Cože? Že ty musíš zajít na to zelený tlačítko, že chceš parkovat, víš? Já to zase zasekla. Já taky neani, tak je to tady. Beru značky, beru keře.